Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Jelikož na prvním díle videa Top 100 fotbalistů roku 2018, na prvním díle tohoto tématu je už 100 lajků, přesně v tuto chvíli to točím 104, tak jsem si pro vás připravil, jak jsem řekl, druhou padesátku. U toho prvního videa bylo 18 dislajků a ne, že by mě nějak jako vadily dislajky, ale nechám, proč tam byly, takže pokud se vám toto video bude nelíbit, tak mi určitě napište do komentáře, proč. Zároveň pokud se vám bude líbit, tak budu moc rád, když ho sdílíte, jelikož s tím je opravdu velká práce. Kdo tady neviděl to staré video, tak ho máte v kartě a já budu rád, když se na něj podíváte. A ještě předtím, než začneme tady to video, tak bych vám chtěl připomenout, že toto video vzniklo ve spolupráci s fotbalovým zpravodajstvím, společně s kterým jsem tento žebříček skládal, a teďko jenom reaguji na to, jaké je to pořadí. Takže jejich Instagram máte v popisku videa, teďko překonali 3000 sledovatelů, sledujících, tak budu moc rád, když se tam podíváte a zanecháte tam svůj follow. My se vrhneme hned na 49. místo, kde se umístil Mario Mandžukić. Možná bych ho posunul tak o 10 míst vzadu, i když se mu dařilo jak na MS, tak teď v Juve. Tak si myslím, že to na 49. místo přece není, ale zásadní problém s tím nemám. 48. místo, James. Umístění James se fakt nechápu. Na mistrovství světa sice nehrál špatně, ale zbytek sezóny určitě nehrál tak, aby se umístil v top 50. Za mě okolo 60. místa. 47. místo, Ramos. Já souhlasím s umístěním Sergio Ramos a nemám k tomu co dodat. Na 46. místě se umístil Lacazette. Jakožto fanoušek Arsenalu musím bohužel uznat, že měl být níž. Na mistrovství světa bohužel vůbec nebyl, půlku jar byl zraněný, na druhou stranu, když se vrátil a hrál dobře, tak dával góly. V tu sezónu hrál do listopadu dobře, pak šel herně dolů. Za mě měl být okolo 55. místa. 45. místo, Memphis Depay. Hvězdička z Lyonu si 45. plně zaslouží. 44. místo, Immobile. Silný Ital z Lazia dovedl tým do Evropské ligy. 44. místem souhlasím. Na 43. místě se umístil David Silva. David měl skvělou sezónu, jak loni, tak letos. Osobně bych ho posunul na nějaké 37. místo. 42. místo, Aubameyang. Souhlasím. V Arsenalu hraje skvěle, ale občas nedává tutovky, takže si myslím, že jeho umístění je naprosto zasloužené. Na 41. místě se umístil Lorenzo Insigne a podle mě naprosto zaslouženě. 40. místo, Christian Eriksen. Až do začátku nové sezóny skvělý, pak uvedl. V prosinci se však probudil a jde herně nahoru. I tak bych ho vyměnil s Davidem Silvou, to znamená o 3 místa dozadu. 39. místo, Milner. Záložník, kterého neskutečně obdivuji. Velice důležitý pro Liverpool, skvěle kope penalty. Dobré pasy, je skvělý i dozadu. 39. místo zasloužené. 38. místo, Raheem Sterling. Já k tomu nemám co dodat a s jeho umístěním souhlasím. 37. místo, Trippier. I přes skvělou sezónu bych mu 37. místo nedal. Jeho skvělé centry a přímáky děsily svět. Za mě cca 45. místo. 36. místo, Walker. S jeho umístěním naprosto souhlasím. 35. místo, Hugo Lloris. Za mě je Hugo až moc vysoko. Já bych ho viděl okolo 43. místa a klidně bych ho vyměnil s Davidem Silvou. Na 34. místě se nachází Joshua Kimmich, který měl opravdu skvělou sezónu. Na to, že je to pravý obránce, dává hodně gólů. Letos patří k nejlepším hráčům Bayernu. Třeba jako v posledním zápase proti Hanoveru měl podíl na všech 4 gólech. A já si myslím, že 34. místo je zasloužené. 33. místo, David De Gea.
Leden až červen to hrál neskutečně a dal bych ho okolo 15. místa. Červen až říjen, příšerný, dal bych ho tak okolo, jestli se s tím prvním ohledem, tak okolo 30. místa. Listopad až prosinec drží si svoje 30. místo a řekl bych, že s tím 33. místem tady souhlasím, jelikož já teďka se opět zvedá, co v sezóně to úplně nebylo ono, ale teď už se zvedá, takže bych řekl, že jeho umístění je zasloužené. 32. místo Leroy Sané. Kometa tohoto roku, která táhla Manchester City, hrála celý rok neskutečně. Jeho rychlost, střely, dribbling a další atributy ničily soupeře. Myslím si, že měl být povolán do soupisky na mistrovství světa, ale bohužel pro Německo nebyl. A já si myslím, že 32. místo je zasloužené, byť bych ho dal třeba o 5 míst dopředu. Na 31. místě se umístil Ivan Rakitič. Tady upřímně nechápu takto vysoké umístění. Byl sice důležitý na mistrovství světa, ale až do něj nijak nevyčníval a ani po něm, kromě zápasu ze Spurs, kdy dal nádherný gól, který byl vyhlášen nejlepším gólem z skupinové fáze, neukázal téměř nic. No a za mě umístění okolo 45. místa. Posledním hráčem v top 30 je polský útočník Robert Lewandowski, který si podle mého názoru zasloužil být tak o 3-4 pozice dopředu. Ale s jeho 30. místem problém nemám. Na 29. místě se umístil Mauro Icardi a já si myslím, že tady není o čem kecat, prostě si toto umístění zaslouží. 28. místo Samuel Umtiti. Od ledna do dubna, skvělý. Poté se mu ještě dařilo na mistrovství světa, kde dal mimo jiné i důležitý gol v semifinále proti Belgii, kterým poslal svůj tým do finále. Já osobně bych ho vyměnil se Sanem a posunul bych ho tak o 4 pozice dále na 32. místo. Přesouváme se na 27. místo, kde se nachází Alisson Becker, který hrál skvěle jak v AS Řím, tak v Liverpoolu, takže bych řekl, že to jeho umístění 27. místo je naprosto zasloužené. 26. místo Paulo Dybala. Paul je pro mě dost přeceňovaný, jelikož není ve skutečnosti podle mě tak dobrý, jak si všichni myslí. Já bych ho viděl na 32. místo, kdybych ho vyměnil se Sanem. 25. místo Sadio Mané. Za Liverpool hrál skvěle, za Senegal hrál skvěle. Za mě měl horší sezonu než Sané, ale s 25. místem asi souhlasím. 24. místo Edinson Cavani. Osobně bych ho vyměnil s Lewandowským, jelikož PSG nijak nevyšníval, byl spíše v pozadí Mbappému a Neymarovi, dal bych ho tedy okolo 30. místa. 23. místo Toni Kroos. Od ledna do června skvělý, na mistrovství dal alespoň hezký gol z přímého kopu, kdy dal naděje Němcům na postup, ale jinak nic moc. Ale tato sezóna, to je hrůza. Za mě pořadí okolo 35. místa. Posouváme se na 22. místo, kde se umístil argentinský reprezentant Sergio Aguero, který je právě zraněný, ale podává skvělé výkony v této sezóně. S jeho umístěním naprosto souhlasím. 21. místo Pogba. Na mistrovství světa hrál solidně, byť ho někteří kritizovali, tak mě se docela líbil. I v Manchester United patří k nejlepším hráčům. I letos hrál dobře, ale od listopadu moc nehraje. 21. místem souhlasím. 20. místo Harry Kane. Harry odehrál skvělou sezónu, jak za Spurs, tak za nároďák. S 20. místem souhlasím. Na 19. místě se umístil Isco. Toto jsem vážně nepochopil. Jak může být hráč, co odehrál sotva půlku zápasů Realu Madrid na 19. místě? Když hrál, tak uznávám, že nehrál špatně, ale určitě to nebylo na top 20. Na mistrovství světa nehrál špatně, patřil k lepším hráčům Španělska, ale rozhodně bych ho nedal na 19. místo. Za mě 40. místo maximálně. 18. místo, tady najdeme urugvajského reprezentanta Diego Godina. Možná se to stalo nečekané, že je takto vysoko, ale podle mě odehrál skvělou sezónu jak v lize, tak na mistrovství se zapatřil k lepším hráčům Uruguaye a možná i k nejlepším stoperům celého turnaje. No a podle mě si 18. místo zaslouží.
přesouváme se na 17. místo, kde se nachází další Uruguayec Luis Suárez. Když si řeknu 17. místo a Suárez, řeknu si, mohl být ještě tak o dvě příčky vejš. Ale řekl bych, že to umístění zasloužený, protože on má období, kdy je skvělý a kdy je hrozný, takže 17. místo podle mě zasloužený. 16. místo Marcelo. Marcelo odehrál opět skvělou sezónu v Realu Madrid, byť ta druhá půlka z roku nebyla dobrá, jakože Realu se nedařilo, tak na mistrovství skvělý a i v lize skvělý. Jeden z hlavních stavebních kamenů Realu Madrid. Na 15. místě najdeme dalšího Brazilce a tentokrát to je Felipe Coutinho. Coutinho vlastně celý rok, dá se říct, že hrál v Barceloně. První půlka byla taková napůl, samozřejmě byl ve stínu Messiho, ale hrál skvěle. Na mistrovství se teda patřil, no možná byl i nejlepším hráčem Brazílie, podle mě. Mně se ty jeho točený střely a úniky neskutečně líbily, takže pro ně byl možná nejlepším hráčem Brazílie na MS. No ale v druhé půlce se zranil bohužel, takže v Barceloně dlouho nebyl k dispozici. Posouváme se o jednu příčku dopředu, kde se nachází Virgil van Dijk. Van Dijk prožil neskutečný rok. Je to neskutečná zeď. Hora svalů Liverpoolu, která drží Liverpool. Když hraje, tak je tak 70% šance, že udržíte čisté konto. Přesně, téměř nikdo nepřijde a pro mě to je možná i nejlepší obránce tohoto roku. Když se podíváme ještě o jednu příčku níž, tam najdeme N'Gola Kantého. Kanté opět dobrá sezona. Já bych řekl, že toto umístění je naprosto zasloužené, jakož na mistrovství světa patřil k nejlepším hráčům, nejlepší hráč Francie na mistrovství světa, což byl podle něm Mbappé a on byl druhý, ale určitě byl neskutečný, všude byl, malý všude byl, v Chelsea dá letos docela i dost gólů, zrovna nedávno se prostil proti Crystal Palace. 11. místo, Roberto Firmino, neboli Bobby. O víkendu se prosadil proti Arsenalu, kdy dával hat-trick, třetí gól dával z penalty, která se měla být, ale dobrý, to už nebudem řešit. Nejspíš dostali informkartu a já si myslím, že 11. místo si fakt tento borec nezasloužil. Byť hrál jsem to roce dobře, tak přece na 11. místo bych to rozhodně neviděl. Podle mě tak přece a 20. místo a jak říkám, prostě pro mě to na 11. místo fakt nebylo. Byť on byl skvělý, on je dobrý i do defenzivy, ale podle mě to na 11. místo není. 10. místo Griezmann, francouzský reprezentant v barvách a v Liga Madrid, hraje jak kdy a já si myslím, že 10. místo je naprosto zasloužený. 9. místo Rafael Varane, poslední obránce v tomto seznamu, se nachází na 9. místě a podle mě je na něm naprosto zasloužený, jelikož Varane odehrál skvělou sezónu 2017/18 v Reálu, pak i mistrovství světa a teďkon se trošku herně šel dolů, jelikož celkově Reálu se nedaří, ale i tak bych řekl, že to 9. místo je zasloužený. 8. místo Neymar. Tady možná pro některé zklamání, ale Neymar prostě si asi to vyšší místo nezaslouží kvůli tomu simulování. V Paříži se o něm tolik nemluví, jelikož Ligue 1 samozřejmě je zanedbatelná liga, což si myslím, že je možná i trochu chyba. Ale Neymar tam patří samozřejmě k nejlepším hráčům a dokazuje to. A 8. místo, asi se dá říct, že o dvě příčky dopředu na to 6. by mohl jít, ale těžko říct. 7. místo KDB. KDB neboli Kevin De Bruyne. Na 7. místě jakože jo, myslel si to skvělý. Druhá půlka sezóny samozřejmě skvělá, ale Tyko se zranil a nehrál dlouho, takže bych ho možná i malinko posunul kvůli tomu, že nehrál. Já bych se ho nebal vyměnit s tím Neymarem a posunul by se o jedno místo dál, ale jinak si ho umístím naprosto souhlasím. 6. místo, Hazard. Tady bych ho posunul upřímně o jednu příčku dopředu a vyměnil bych ho s tím hráčem, co je na 5. místě. Jinak souhlasím, neskutečný dribler, rychlej, skvělý zakončení, dobrá nahrávka, vlastně všechno, co potřebujete na křídle a na ofenzivní záloze. Dostáváme se do top 5 a na 5. místě najdeme egyptského reprezentanta, který hájí barvy Liverpoolu, Mohameda Salaha. Mohamed Salah odehrál dobrou sezónu a nejenom tu minulou, i tuto září. Je na 5. místě, já si myslím, že to 6. by mu slušilo o něco víc, ale dejme tomu, že bych ho nechal na tom 5. místě, jakož neskutečný dribbling, neskutečná rychlost, neskutečné zakončení točené, i dobrá nahrávka občas. Trochu mu chybí síla, ale to se dá ještě zanedbat na křídle. 4. místo, hráč, který vyhrál zlatý míč, Luka Modrič. Po první půlce sezóny, neboli respektive do července, takže do půlky roku dá se říct, by si možná i to druhé místo zasloužil, ale pak šel herně dolů.
Včera jsem četl, že se o ně zajímají kluby jako Tottenham a tak to a možná odejde. I o Interu se mluví samozřejmě. Já si myslím, že Modrić si čtvrtý místo zaslouží. Třetí místo, francouzský rychlík a mladí Kylian Mbappé. Mbappé prožil neskutečnou sezonu a já si myslím, že na mistrovství to byl opravdu jeden z tří nejlepších hráčů na mistrovství světa. A osobně bych ho dal na druhé místo, ale i tak si myslím, že třetí místo je pro takhle mladého hráče neskutečný úspěch. Dostáváme se do top dvojky, no tak kdo vyhraje, Messi nebo Ronaldo? Kdo skončí druhý a kdo první? Já si myslím, že většina z vás asi už tuší a na druhém místě skončil Ronaldo. Já si myslím, že Ronaldo mohl být klidně až třetí, jelikož tu sezonu sice měl dobrou, ale ne zase tak dobrou jako Messi a Mbappé. Možná budete nesouhlasit, ale hodně gólů dal z penalt a celkově na mě nepůsobil stabilním dojemem. Byť on prostě tu druhou půlku má vždycky lepší, ale dá se říct, že on nebyl zas tak kvalitní, jak se od něj očekávalo. V Juventusu se ale neskutečně herně zvedl a tím u mě stoupil a tím pádem bych mu to druhý místo i nechal, protože Juventus to šel hrát úplně jiným stylem a podle mě šel herně hodně nahoru. Takže váhám mezi tím, jestli bych ho dal na druhý nebo třetí, ale dal bych je oba dva s Mbappéčkem na druhý místo a nechal bych to takto být, aby jsme se vyhnuli zbytečným hádkám. No a nakonec tady mám první místo, vy už všichni víte, kdo to je, argentinský král Lionel Messi. Messi, skvělý dribler, neskutečná rychlost, neskutečný zakončení, neskutečný přímáky, dal jich fakt hodně v tomto roce, dal dva proti jednomu týmu, jako myslím, že Espanol, nejsem si úplně jistý, ale dal dva v jednom zápase a já si myslím, že Messi je pro nás asi král tohoto roku. Určitě, budu rád, když mi váš názor napíšte dolů do komentářů a ohodnotíte toto video lajkem, jako s ním byla obrovská práce a zazdílíte ho někam. A toto bylo pro dnešní video všechno. V kartě máte stará videa, no a já se vám loučím a u dalšího videa čau.